prosím tě, mám pro tebe skvělou zprávu, teda ne pro tebe, ale pro nás všechny. Vyhrál jsem v práci lístky do divadla na Labutí jezero. To je super, a kdy jdeme? Zajtra. Já potřebuji nový šaty. Já jsem ti je koupil. Ty jsi mi koupil šaty. Podej mi ty šaty. Na, bude se ti určitě líbit. No, ty jsou krásný. Já si je nevím. Ještě mám pro Tailse, co dělá Tailse? Tails, prosím tě, hraje už od rána na PlayStationu Minecraft. Jo, a zase znakl jsem. Prosím tě, vyhodu už od té televize. Tailsy! Už na koreče. Jo, nakrsím, mám diamanty, jo, huhu. Ne, počkej. To je? Co ty za hru? Takhle jsi už to někdy vyhrál? Jo? Tak já skvělý. Mamíka ti vzkazuje, že máš jít k večeři. Vypni to. Co? Vypni tu televizi, vypni ten PlayStation, nebo ti to seberu, ten ovladač. Ne. Ne. Kdybyže on tam spadnul dole. Ne, tati! Tati! Ty jsi mi to zkazil! Vypnu. Haló? Ty jsi si tam, Ne. Jsi? Jo, já to vidím. Aha. Musíme zabít koho? Ende draka, jo? Hej! Jdi vedle. Mami! Už to mám. Sakra, zabili mě. Tati, vyndejte sluchátka. To musím dát takhle vedle. Tak, dobrý. Mám pro vás. Mám pro vás skvělou zprávu. A jakou, tati? Já jsem vyhrál... co je? Hež, super sníčka. Je, co jsi stala? PlayStation? Ne, zítra. To je super. Zítra jdeme... vyhrál jsem v práci lístky do divadla na Labutí jezero a jdeme zítra. To je balet. Já tě chci taky zkusit ten Minecraft. Já si strašně bolí hlava, že nejspíš budu zítra nemocnej. Tati. Já to chci zkusit. Nešahej na to, jsi na to moc malé. Jdi po toho. Tak. Jo, bych se tu taky zkusila. Babičko, prosím tě. Ano, ahoj, na klusíčku, to jsme se toho neslyšeli asi pár minut. Maminka volala všechny k večeři. Babičko, polož ty sluchátka. Tak. Běžte k večeři, všichni. Popovídáme si u stolu. Tak. Jo, budeme si povídat o Minecraftu, že jo, Tailsy? Žádný o Minecraftu. Budeme si povídat o tom, jak zítra pojedeme do divadla všichni. Tak, do kolika máte školu všichni? No, já mám školu až do 10 do večera. To si vymýšlíš. No tak, my zítra máme nějakou prodlouženou výuku. A já? Je to pravda, Amy. Ne, není, on si vymýšlí, protože nechce jít do divadla. A já chci do divadla, my pojedeme autíčkem. Pojedeme autíčkem. A jak je to daleko? No, asi tak 15 kilometrů odsaď. Já! Takže 15 minut. Tak všichni dneska se večer pořádně umejete, ať tam zítra mi do toho divadla špinaví jako čuňata. Umíješ mě? To víš, že jo. Umejete si bodliny, umejete si uši, hlavně ty, monstře, si umeješ pořádně i zuby, ať jsi voňavej a neděláš nám zítra ostudu. A babička? Ne, to je. Pro vás to platí taky, vy si taky pořádně vykoupejte. Víte, já jsem se myla před týdnem. No to nestačí, musíte se umýt i dneska. Tak jo, dobrou chuť. Mňam. Maminko, bylo to výborné, jako každý den. Tak, Tailsik a Knuckles, kliděj se stolu. Monster. Pardon. Co jsem řekl? Knuckles. No jo, já mám totiž práci kolegu Knucklese. Já teď jsem z něj úplně celý zdudlej. Takže, Monster a Tails uklidí ze stolu. A babička si půjde odpočinout, super sluníčku, tebe maminka vykoupe a já si jdu pustit zprávy. Tak.
Dobře, tak jo. Tak, tady mě rád. Takže on se tam zavřel pokoj. Ale že on tam tata už se paří. Já se nepodívám. Teďka úplně jako tě kouká na zprávičky. No, to je hrůz a dneska se toho nehoda. To je šílený. Kouká na televizi. No tak to je jasný. Pajdem to teda uklidit z toho stolu. To zase tady musíme všechno dělat my. Ale víš co? Utídají nádobí domečky a já ji pustím, jo? Na to víš, že jo? Budeme to dávat pěkně spolu, jo? To byste teda, bych to tady potřeboval celý sám. Jste hotový. Jakože teďka se zase tam přišel podělat. No to! Ale já jsem toho tátu viděla, já myslím, že on tam hraje. Tak to bude, budeme tady číst. Co? Co? Říkáme, kdo se poje první umejt. Já vám slyším. Já jsem dospělej. Takže toho nechte. Čup a spát. A já jsem si taky chtěla hrát ještě. Ne. A já taky. Ne, už musíte jít spát, já ještě hrát můžu. A mama říká, že se máme umejt. No tak jděte se umejt. Ale koupelně obsazeno, my jsme teďka nudíme. Hele, tak jo, tak pojďte ke mně. A neříkejte to mámě, jako ona koupila super sluníčka, jo? Mm-hmm. Tak neříkejte to mámě. Ne, bude první Tails. Až přijde. Hele, super, Sonici, jdeme spát, vyjděte to. Maminko, my se chceme jít umejt, potřebujeme do koupelny, jsi říkala, že se máme jít umejt. Tak já jdu uložit super Sonika. Oni se už mylo a teďka teďka je prostě role jako super Sonika, jo? A oni se tam jako povídají jako o něčem, jo? Tak jde i my. Super, Soničko, jak se zítra těšíš na Labutí jezero? Já těším! A mám klavatu! To víš, že jo, všechno jsem zařídila. Budem. A ty budeš mít kravatu, tatínek bude mít kravatu, Telsíček bude mít kravatu, babička bude mít šatičky a monstr, ten bude mít motýlka. Cože? To ještě jako neslyším. Pojedeme autíčkem, pojedeš v sedačce, aby se ti nic nestalo, zaparkujeme kousek od divadla a dojdeme to pěšky, ano? Jako najednou usnu. No. La. No, spíš tak. Já si možná budu zahrát ten Minecraft. Jakože on jako se jako on trošku to jako usežál. Nepůjdeš hlát Minecraft. Hele, ty spí, jsi mrdavý, jo? Já si půjdu ještě taky umejt. A jsem nějaká unavená, já to asi kašlu dneska, si pustím telku. Tak televize je nějaká hezká holka. Růžová. Je, to jsem já. Co tady děláš, Soniku? Já jsem se umyl. No tak si jdeme lehnout, pojď. Tak pojďme. A už Super Sonic spí? Já už spí. Všichni už spí, babička taky spí. Jak říká, začne hrozně tyho schrábat. Nadejka hrozně začne prdět. Zavřu dveře od toho pokoje, to se teda nedá spát. Tak se už to jako slyšet. Tak druhý den budíček. Tak děti, vstávejte do školy. Ne. Tak, pojďte sem všichni do kuchyně, uděláme si plán na večer. Babičko. Já půjdu do práce, jo. Jo, Soničku, ty jdeš do práce, jenom prosím tě, dneska večer nás vyzvedni přesně, od kolika je to divadlo? Od 6. Od 6, tak nás vyzvedni. Ne, od 5. Od 5 už, no tak nás vyzvedni v 3:30. Fajn. Dobře, 3:30, protože přijedeš. Stejně tam ještě jeden chvilku čeká, no, takže půjdem. Musíš se převlíknout ještě, jo? No takže ještě to nám bude trvat asi půl hodiny nebo... No to doufám, že ne, protože budeš mít všechno nachystaný, jo? No já už mám kravatu. No to se tady převlíkneš, tak fajn, ještě se umyješ. Říkám, já jsem se měl. Jdeš špinavý z práce, já to znám. A jo, proč tam je máta? No tak, jen neodmluvit. Fajn. Takže můžete všichni do školy a sejdeme se tady odpoledne. Budete nejpozději ve 3 doma, jo, ze školy.
A, tak jo. Po čeho máš tak špinavý nohy? Já jsem šlápnul do nějakého bahna. No a proč to nemáš umytý ty boty? Ještě teda musíme všechno vypucovat, než odejdeme. A jo. Tak, že počal on šel. 3 hodiny jsou. 3 hodiny a nikdo není doma. Ahoj, jsem přišel. No to je dobře, super, Soničku, tady máš svačinku. A oni už jsou v tom novém bytě? No jsou v novém bytě, tady máš svačinku. V novém, jako jak jsme tam hráli. Jo. On přišel ze školy. Tak jo, babička je doma, tak čekáme teďka. Trrrr, telosíček, výborně. Tak, teď ještě čekáme na monstra. On už přišel, ale tady. On, tatínek, jak přišel, tak byl trošku od krve. Co se ti stalo, Soniku? Ona úplně vyděšená, začne řvát. Co se ti stalo? No, prosím tě, jak jsem jel, tak trošku na mě nabourali. No. Jsi v pořádku? Jo, jsem. Pojď, já ti ošetřím hlavu. Tak, dobrý. A jo. Tady se napij. Sedni si, prosím tě. Jako trošku jsem motá. Co se stalo? Tatínek měl nějakou nehodu. Ale to bude v pořádku. Nechceš radši k doktorovi? Ne. Určitě? Ne. Ne, jako trošku na mě nabourali, jenom trošku jako to. Ani to nebylo cítit, ale trošku se mi rozbilo zadní sklo a už jsem to opravil a trošku mi takhle tady vyletělo a už je to dobrý. Prosím tě. No dobře, tak pojďte se všichni oblíkat, jo? Tak jo, kde má Sonik kravatu? Soniku, já se dopřeji. Kravatu. Necukej se. Mě to nebaví. No, to se nedá nic dělat. Do divadla musíme jít jako slušní lidi. Aby nás tam vůbec pustili. No podívej, jak ti to sluší. No, ono mu to vůbec nevadí. Tak, hotovo. Teďka super, Soniček. Co tam má? Lebrmica. Super, Soniček bude mít taky kravatu jako tatí. Jakože on ještě odešel se trošku zahrát, jo. Já si chtěl ještě zahrát, jo. Aby tam, tak, aby se mě to nebaví. Tak asi. Jo, ahoj. Jo, ahoj, kamo, prosím tě. Tak jo, jdeme za. Od tatínka. A pak ona tam přijde a tam ty asi nebude vůbec slyšet, protože má ty sluchátka. No, tak zase, to je hrozná. Tak babička se musí ustrojit. Telsi. Jako ne, on to neslyší. Telsi. Telsi. Nevím, co dělá. Já, no jo. Telsi. Telsi. Hej, co děláš? No, jaký co děláš? Už se máš dávno oblíkat, tak to, že nejsi zvodocenej. Pojď, okamžitě. Pojď si vzít kravatu. Vypni to. Ne, tak si rád. Ne. Já ti utrhnu ocas. Ne. Pojď. Ne. Soniku. Já bude nuda. Soniku. Soniku. Ne, ještě to je, ještě je prostě. Soniku! A my tak hraje Soniku. Co děje? Ty asi. No tak! Ty asi okamžitě se zdolu. Okamžitě se zdolu, nebo ten PlayStation vyhodím z okna. Ty máš sice ovladač. Podívej, beru tu krabici. Beru tu krabici. A už ji vyhazuju. Okamžitě jsem zdolu. Nezdolu. Tak tam jsem tady. No vypol PlayStation, takže už tam nic nemá. Teď si okamžitě pojď ke mně. V tom případě máš domácí vězení na 3 roky. Ne, ale to je docela pravdu. Tak, okamžitě pro kravatu.
Amy, ty zabal ovladač. Nechce! Na to se! Hezu kratka! Je tady šau! Tady se! Trošně jako zařek. Tady se! A tam žitě poce! Je, Miška! Hele, mobil! Když... Mobil, ne! Tak, a už je zlat. Mobil, hele, hejdi se píša! Krasino. Už dost. Ne! Nerozčilo, my se nechou dělej něco. Teď mám jako jednu flak, ne? Jo. Tak, pojď sem. Pojď sem. Myška, on nějak nemůže. Ale jo. Vylez. On má zavřený oči. Vylez. Takže ty jsi. Já ti beru tvůj mobil. A jdu ho vyhodit z okna. No mám je tohle vlastně můj mobil. Jakože ho jako jenom jako vyhodit z okna. Tak, šup. Ale tam tak je taková schopná. Takže se nehejbe. Amy, ty jsi nám zabil syna? Já jsem nechtěl. Telsíku, super se někdo pěš pro něj, prosím tě. Ježiši, tati, co jsi mu to udělal? On vůbec nedejchá. Co jste mi to provedli? Jako teďka najednou zase začal. Co jste mi to provedli? To máš za to, že jsi zlobil. Jako on má úplně krvavý, ale úplně celý od krve. Soniko, co jsi mu to udělal? Ty jsi on strašně vyváděl. Promiň. Už je dobrý. Pojď tady, pojď si zíkrátu. Jako on je na ně hrozně naštvaný. Tak a ještě zkus být naštvaný. Jsi tady vyváděl jak šašek, jak pošuk jsi tady byl. Nech tě bejt, super Soniku. Super, Soniku, vypadni! Hele, nebuď na něj ošklivý. Tady máš kravatu. Zavrej tady monstra. Jo, to. Tak pojď ty, fešáku. Já ti dám. Ale ty jsi dneska byl nejhodnější monstra. Tak. Já jdu to pro ty mobil. Ne, prostě jako on se tady jako prostě... Jako on to. Tak, pojďte se všichni na sebe podívat. Jakože on tady jako něco maluje, jo. Jakože tohle je jako... To dělí na krk. A jako dáš mi tam tu škřičku? Jakože jenom jako to bude jako tady tenhle pozadí. Jakože se jako bude kreslit jako na papír, jako nějaký. Jakože mu jako... Jakože jako... Jenom jako... Dneska trošku se nám to tady vzdaluje, jako jo. My to provedli, teď úplně jak blbeček. Mám na krku nějakou mašli jak holčička. Mami! Co pak je? Co pak je, monstře? To myslíš vážně, že mám tohle to mít na krku? Teď vypadám jak šašek. Jaký šašek máš nejhezčího, motýlka? Z celý domácnosti všichni nosí kravatu, jenom tobě jsme dali motýlka, aby ti to slušilo nejvíc. Nejvíc, jo? Kdyby si vzal na sebe pytel od brambor, tak se budu cítit trošku líp. Náhodou ti strašně sluší. Vypadáš jako slušný kluk. Vypadáme jako cvok. Jak bambulák. Vypadáme jak nějaký to. Vypadáme jak nějaký šašek. Já to nechci. Hele, monstře, jdeme do divadla a tam musíme být všichni slušně oblečený. Pánové mají mít motýlky nebo kravaty. Ale nemůžeš tam mít bez ničeho, jinak nás tam nepustí kvůli tobě. Já tam nechci. Ale jdeme, je to kulturní zážitek pro celou rodinu, budeš si to pamatovat do konce svého života. No to budu, jako nejpříšernější zážitek, co jsem kdy měla s váma. Mami, já to prostě nechci na sobě. Hele, kde Sonic? Když on by zase vyváděl. Hele, prostě si ten motýlek musíš si ten motýlka nechat a vydržet až do konce představení. Až pojedeme z divadla, tak slibuju, že si ho můžeš sundat. Ne, mami, no. Hele, nekecej, pojď do auta, všichni už jsou oblečený, nachystaný, tak nedělej scény tady. Mami, podívej, co jsem namaloval. Co to je? No to je strašný. Do auta, všichni. Teď. Soniko. Tady je Sonika, jo? Soniku, jo, už jdu, dobře. Pojď, budeš řídit. Kde je malej super Sonik? Hej, co je s tebou, Amy? Jsi poslední dobou nějaká naštvaná. No protože mě rozčilujete. Tady se tady vyvádí, nikdo neposlouchá. Já se sedím vepředu vedle tebe, ne? Ty asi mazí dozadu.
Já jsem vzadu. A když jsi seděl vepředu, tak jeď. On tady ještě dokreslil ten obrázek, jo. Tak si nech toho čmárání na, tom, na tu učebnici. Ne, jakože to, jakože on tam jako vyplnil něco, jako, co měl, jo. Dobře, co to děláš, ty osy? A něco dělám, uvidíš. Už jsme tady. Počkej, jakože on tam jako udělal jako ty, co jsem dneska dělala, jo. Ukáž. On to měl úplně bez chyby. Převody, no, dobře. No ty osy, ty jsi šikovnej. Tak to máš pochvalu ode mě. Tak uklid si to tady, dej to tady do kufru, nebo to brát sebou tu učebnici, jo? Já. Dobrý, tak všichni vystupovat, jdeme. Pojď, monstře. Já se dnes se nezvednu. Monstře, jdeme. Je, hele. Já se tam stydím jít. Hele, neříkej. A jau! Auč. Jako tady jako ten Enderman mu to zapíchl. Aha. Pojďte všichni. Mami, pomoc! Tady je Enderman, mi to zapíchlo! Co to je tady? Pozor! Tak, pojďte. Musíme... Endermane, pojď sem. Pojď si tady od nás jít lísky a pojď nás uvíc, kde máme sedět. Já. Tak, šup. A jděte, už vypadněte! A chtěli jsme si dát kabáty do šatny. Fajn, tak tady máte. Čučuč. A stojí to 550 korun. Vidíte, už máme lístky dávno. Takže jo, tak jděte už. Konečně. Už to začalo skoro. A tak já už. Tak jo. Pojď tady nesu barví nějaký, jo? Jako úplně, ty osy úplně jako kouká, mám a Super Soníček takhle jako, tak. Je z toho dojatej trošku, jo. Super Soníček musí tady dopředu, aby viděl. Ještě jako to nezačalo, jo. A jak to začnou potom dávat, tak ten Sonek se, Super Soníček se rozbrečí, protože ho to dojá, jo. Mě dělej tu barbínu. Já jsem princezna Labudí. A jo, jsem Labuďák. Oži. La. Jako on. To je tak krásný. Jakože on mu... Oni mu takhle stanou kalhoty, jo? Schovej si to, ten ozadek! Jako on to má od hovínka, jo? Zároveň divadle! To je za herce! Okamžitě ho vyhoďte! Tak to je zaskakující... Pardon, pardon. Ti se stalo zbyt sama. Já teďka budu teď natočit hlavu. Co to děláš s tou hlavou? Ty všechny akorát vystrašíš. Koukej si ty vlasy učesat. Máme tady vážný představení. Tak. Přestaň si tady válet. Počkej, on to teďka začne dělat stojky, jo. Hele. Co je? To je moje solo. Jaký solo? Tady nemáš dělat žádný striky, ty. Slyšíš? Co to je za představení? To jsem si to představovala trošku jinak. Já tam vůbec na to nevidím. Já vzala brejle. Takže teďka on jí takhle vzal a teďka s ním takhle lítá, jo. S tím lítá. Jako s Amy. To je moje žena, kam ti puste? Barbino, řekněte mu něco. On se zblázně a mě vůbec neposlouchá. On si zase vzal nějaký divný léky. A navíc tam skáče bez kalhot. Endermana. Endermane. Ale prosím.
Můžete mi laskavě vrátit ženu? Nečítáme se divnej barbiňáckýma svečenýma kalhotama někam odnese. Ano, samozřejmě. Ono chytí, jo? Jo. Tady máte manželku. Děkuji. A teď se tady vezměte. Tak, pojď sem. No. Co to mělo znamenat? Co to mělo znamenat? Jako já tě vyfláknu. Já se strašně prdnul. Jo. To prděnej prdnul. A Barbino, podneste si to strašného herce. Pojď sem. Pojď sem. Počkej, zase odletí. Já se vám jménem Národního divadla velmi omlouvám, to se nám tady ještě nikdy nestalo. Sem už teda nikdy nepůjdu. To jste nás teda tak na kulturu, Soniku. To ti pěkně děkuju. Ej mi v šoku s roztrhanýma šatama. Ha, to je ta nejlepší představení, jaký jsem kdy viděl. Ještě musím jít mámo toho motýlka. Já myslím, že nemusíš, monstře, protože tohle je pod naší úroveň. Já se vám strašně omlouvám a nabízíme vám jako odškodnění lístky do Národního divadla na 10 let. To si nechte, paní, ještě by tady akorát přišel někdo k úrazu. Vždycká jako vykadí bobek. Jo, mě tady něco zaseplo. Hodin, vem si ten bobek zpátky, ne? To je krásné, jakože on to stejí. Všichni ho se musíme okamžitě utýt. Jakože kdy on to začne jíst. No to je dobrutka. Uveste mě do blázince. Pojď no. Nechýpí. Dávně super Soničku, jen mu dej. A. Andrew, ne? Ano, prosím. Dobrý, už to stačilo. Už to stačilo, jo? Ty ho odveze. A odvezme mu ty kalhoty, jo? Tohle bylo to nejhorší divadlo, jaký jsem kdy viděl. Tady oblíkneme Barbie nějakou botu. A odvedeme ho na policii. Jakože teďka ještě po něm hodí ten bobek. Tak, Barbie nějakou bobkem odešli. Strašně moc se vám omlouvám. Já vám za to tady vykouzlím se svojí čarovnou hůlkou nějaké občerstvení. Nechte si ho, paní, jo? Bohem. Jdeme domů, rodino. Super Soničku, ty jsi ho krásně přepral, toho zlýho barbiňáka. Jakože on tam ještě jako to. Už tam není. Takže on tam ještě přijde, jo? Už tam nepřijde. Tak do auta všichni. Jako oni hned zdrhnou, jo? Super Sonic ho vezme a říká, tátěka, běže! Pojď, musíme v odstavě rychle vypadnout. Tu jsou v autě, jo? A jdu s nimi Enderman. Já tam nebudu, já se tam strašně bojím. Pojďte s náma, pane Endermane. A oni jeli asi takhle. Tak. A už jsou doma.